Tak tohle je naše městečko. Leží na soutoku Nežárky a Lužnice a jmenuje se Veselí. A tohle byla naše škola. A do ní jsme chodili my, vykutálená množina třídního učitele Pražmy. Jako třeba Pepík Novák, Matěj Koloušek, nebo dvojčata Melicharovi a Krištof Sluníčko. Druhý den, co se v našem městečku objevili ti zvláštní cizinci, nasměroval Ježák Sluníčko k samoobsluze, kde stál starý automat na limonádu, který už nefungoval, a bez řečí tam vhodil korunu. A světe div se! Celé náměstí strnulo v úžasu. Do pohárku čůrkem natekla limonáda a do žlábku na peníze vypadla 5 koruna. Sensation, zvolal jeden cizinec. Oni si automatik vyrábějí peníze. Chci měnit dolar za korunu, křičel druhý cizinec. Kdo mi dá korunu, musím vyzkoušet. A cizinec vhodil korunu a vypadla mu 5 koruna. A druhý cizinec vhodil taky korunu a vypadla zase 5 koruna. A my jsme jen trnuli, jestli Iva Melicharová, která seděla uvnitř s konvicí limonády, z které už hodně upila, protože jí tam bylo horko, jestli Iva Melicharová má té limonády dost, aby to nepřestalo fungovat. Jak jsme trnuli, tak jeden cizinec řekl. Well, teď mám, Péťo, žízeň, jakou jsem ještě neměl nikde na světě, než v tomhle veselým městě na Lužnici. Joe, já mám zrovna takovou žízeň jako ty, řekl ten druhý cizinec. A než mohl Joe něco udělat, vrazil jeho bráška do škvíry dolar. A protože je dolar větší než koruna, úplně díru zazdil. Tak, to bylo najednou ticho a rozpaky, protože nikdo nevěděl, co teď. Najednou se ale ozvala koza a starý grenadin Vojtěch řekl, než se to opraví a to bude v Cukuletu, ne jako někde v Chicagu, tak vám předvedu náš živý automat. A protože cizinci jak živi neviděli kozu, jako někteří Češi neviděli živou krávu, byli tak skoprnělí, že oba zvolali neuvěřitelný superakademický vynález. A hned zkoumali, odkud to teče, a kroutili udiveně hlavami.
a jak si nahýbali z pohárků, nadojil starý grenadin Vojtěch ještě do konvice. A tak, když se podařilo vyndat dolar, vhodil Pepík Nováků korunu a řekl, ať koza zamečí. A světe, div se. Do pohárku nateklo mléko a na chodník se vysypalo 10 korun československých. Teď už byli ale cizinci úplně paf a začali křičet. Budeme pást taky kozy. Vezmeš nás sebou, grandpapa Grenadin. A když starý Grenadin kývl, že ano, že vezme, strhlo se něco, co veselí nezažilo od doby, co se rozložilo na břehu dvou nejkrásnějších jihočeských řek Lužnice a Nežárky. A to jen proto, že Béďa se samé radosti křikl, já budu pást a tuhle nafoukanou káru už nechci ani uvidět. O, to byla podívaná, jak naši lidi přiskočili a hned si to po kouskách začali odnášet domů. Pak ale náš třídní učitel Pražma zavelel hromským hlasem. Tak dost! Při těch hrátkách s cizinci jsme úplně zapomněli, že se máme jít koupat. A tak jsme se vydali k pískovně. Protože bylo takové vedro, že kachny radši ani nevyndávali hlavy z vody, aby nedostali úžeh. Ale to byla jejich chyba, protože pod vodou se to odpoledne vůbec nic nedělo.